Ahoj paření, zdraví vás Soruda z pařanského ráje, vítám vás u třetího gameplay Let's Play z Horizon Forbidden West. Já vám nastavím generování paškoinů zatím, pro toho, kdo sleduje živě, aby si něco vydělal. Za paškoiny si může vyvolávat během streamu i interakce zábavný a jiný a na konci hodnotit a hlasovat. Dáme tomu pak razítko a známku. A omlouvám se za minulý stream, minulý díl, který měl echo, teď už je to snad vyřešený. Myslím si, že jsem tu chybu v OBSku našel. Nějakým způsobem se mi tam nastavilo něco, co jsem původně neměl. Takže už to snad bude zvukově vyladěný. Dáme si intro. Tak jo, ahoj, já vás zdravím a vítám u třetího gameplaye. Teď jsme se už s Aloy dostali na západ. Nebo dostali, ještě asi úplně na západě nejsme, ale už se tam jako postupně vydáváme. A opouštíme tu naši známou oblast, kde nás lidi měli rádi. Půjdeme do něčeho nového, neprobádaného. Vydáváme se na velkou, dalekou cestu. Zdravím Natálku, Martina, Matyho, Sixtina, Sema, Velká Games, Patrika a další. Zkoušejte své štěstí, vykřičník ahoj. Pařanské loterie. Vítěz, pokud bude člen, má ještě šanci na kolotoč, že mu můžu vytočit až 200 paškoinů. No a než se tak stane, tak já už budu pokračovat. Vy mi dávejte zpětnou vazbu, jestli už je to dobrý ten zvuk. Měl by být teda. Aspoň, co jsem si tak odposlouchal, tak to vypadá nadějně, že chyba byla odstraněna. Závada nebyla na vašich přijímačích. Ještě zkusím, jestli mě to sedí. Jo, sedí. Dobrý. Tak já se mám vydat na posledně známou Erendovu polohu. No, to bude někde tady asi teda. Chainscrape. Pustí mě dovnitř. Brány jsou zavřený. Tak si tam vylezu po svý. Tady bych to mohl vylít. Jedna musí být otevřená. Musíme tady. Outlander approaching. Is that the savior? Wanna come in, savior? Já to nevylezu. A tady už bych to vylít mohl. Tak pokecáme. Echo jde dobře poznat, kdyby bylo v dialozích s postavama. Welcome to Chainscrape, savior. Open up, guys. Jorah's orders. Good enough for me. Už by loterie fungovat měla. Díky Martine za zpětnou vazbu. By the forge. Petra? Aloy, what are you doing here? About time there was something worth looking at in this dump. It's nice to see you too. And not a moment too soon. Come on. Zdravím Denise, díky, že jsi věrný pařan už rok. Damn, the thing I can count on in this place. Yeah, I heard. Machines, work stoppage. Oh, those are just the latest malfunctions. Chainscrape's always been a few tools short of a kit. And right there is the biggest tool of all. Not our land, not our problem. The Bristlebacks are everybody's problem. Roland? You've heard of him? Yeah. But he's a story best told over a cold beer. Petra. I'm just passing through. I'm headed west. Oh. There's an embassy at Baronlight I need to make happen, and then I keep moving. Ah, of course. Bigger gears to grind. Well, Flamehair, good to see you. You've got to move on. Petra. But
If you want a cold beer and a few laughs with an old friend, come find me at the brewery. Your choice. Well, this Olven guy sounds like trouble. Maybe Petra could use some support. But first things first, I need to find that workbench and upgrade my bow. Ještě luk se musím vylepšit. No. Já jsem se dostal do nějakého nového města. Tady bude ten pong stůl, vylepšíme si rovnou ten luk. Dáme ten luk. Úroveň 1. A můžeme úroveň 2 dát ještě. 3 už nejde. Tak lovecký luk máme vylepšený. A tohle můžeme taky, hele. Třaskavý prák. Tak ten aspoň úroveň 1. Zbroj. Vyrobíme si nějakou pást. Vytvořit práci. Ne, to ne. Lektvary. Taky ne. Vak si vylepšit. Vak na zdroje. Víc toho se tam vejde, potom zvětšíme ho. Nemám dostatek zdrojů, potřebuji kůži z divočáka, takže musím zabít 2 divočáky. Pak se můžu udělat brašnu, kde se mi vejde víc bobulí, jídla a tak dále. No ale to musíme chytat ty divočáky. A pak ještě třeba veverky. A mývali. Potřebuji hodně kůže. No. V inventáře mám nyní k dispozici munice, která způsobuje kyselinové poškození. To je dobře. This should be useful. Now I just need to find Aaron and help him clear the bristlebacks. Tohle je moje schránka. Sem si můžu schovat teda asi nějaké věci. Podíváme se. Zdroje, nástroje, jo, tady si jako můžu odložit. To je jako v Diablo, když tam máte truhu. Už toho budu mít moc. Co tady dělník? Mohl bych si něco u něj koupit. If I'm drunk, you. I am the smartest man to ever stand. A ten nepotřebuje nic kupovat, já se tady všechno jsem schopen vyrobit. Pozdravíme dělníky. Salutations to you and your lovely sister. Já tady si to savenu, když to zapálím. Jsem dal rychlý uložení. Se ještě kouknu tady na tuhle tu stranu. K těm zeleným vykřičníkům se jdu podívat. Taká hospoda. Taková krčma.
Hey, Milda. Milda. I took some of your stew last time I went into the wild. It kept me going for a week. It felt like I could have put a strider in a sleeper hold. Natálka vyhrála, no tak to gratuluju. Sounds like you're serving up some impressive provisions here. Not again. You can have the discount too, but you'll have to come back later. I think you have me confused with someone else. Ovin didn't send you? No. Oh, my apologies. It's just that his minions won't stop pestering me. Now I've even worn out my special grill. Since I'm in the midst of a crisis, perhaps you could skip to what it is you wanted. Some of your food? Of course. No, ohledně toho jídla teda, ať na tebe nečumím celou dobu. Your last customer mentioned your cooking really kept him going out in the wild. Where I'm headed, I could use some of that. I would be happy to oblige, especially since you have the decency to ask pleasantly. But... Kouzelný slavičko. But my special group griddle is no more. Without it, I can't cook any of my signature dishes. I hate to think what'll happen when I'm forced to refuse Olvin or his goons. Even if I already had the right ingredients, there's nothing I can do. Unless you can source me a temporary replacement? What do you need? For the ingredients. A few pieces of decent wild meat. And say a big handful of bitter leaf stems. That'll do. As for the griddle, a corrugated metal panel might suffice until I can have a new one forged. You'd likely find one in a scrounger pile if you follow the river to the northeast. Don't worry, I'll clean it first. You'll have no issue finding boars and bitter leaf on your way. Assuming you're as stejně jsem chtěl jí lovit kancel. Thanks, Smildiff. I'll keep an eye out. So that's what gratitude sounds like. And don't let anyone push you around, okay? If you say so. Tak, to máme jako vedlejší úkol teda. Just need to hunt for some wild meat and grab a metal panel from a scrounger. Ještě bysme, ještě máme jeden zelený otazníček, tady asi. Tak ještě ten jeden otazník a pak se vydáme na kancel. The bristlebacks threaten us all. What do you want, Olvund? Some kind of payment? My dear magistrate, you think I can be bought? If you want that whistle blown, all you have to do is have your soldiers remove the bristlebacks and sign the concession decree. Face it, what other choice do you have? Hi. Savior, what auspicious timing. Might we discuss a matter of importance to the Sundom? We might. Later. Very well. I shall be waiting. So, the Savior herself, Walloper of Durval, Gutter of Hughes. Maybe. I've heard many tales of your beauty and heroics, my fierce lady warrior. Olvund Freeholder, at your service. So, what could have dragged you away from the fine silks and wine of Meridian to this smudge of a settlement? Your saviorly attention must be needed elsewhere. I'm here for the embassy, and... The embassy? Why, by the forge. Ah. Greater gears for greater matters. Guess that means you'll be moving on. Once I've dealt with any problems around here that need my... saviorly attention. Ah, the bristlebacks, of course. Got to get rid of them if you want that embassy to take place. Well... best get to it, hey? And off you go. Not so fast. Tak, odstávka. You ordered the work stoppage? Indeed I did. We're laborers, not soldiers. Until the Carja clean up their mess and give us the fair deal we deserve, I'm not risking Osirum lives. Fair deal? You mean your concession decree? It's not my decree.
It's on behalf of all the good Osirum laborers of this land who do all the back-breaking work, while only the Carja reap the rewards. All we're asking for is the ability to share in this prosperity for a land worked by the people, for the people. Right. Then just how much would be your share? Only an amount appropriate to my contributions to this community, of course. Kdo tě zvolil teda? If Chainscrape is on Carja land, shouldn't a Carja be in charge? Who appointed you? The sensibilities of good Osirum folk, of course. You think a Carja can head this whole venture? Ah! The magistrate can barely make the trek from Barren Light without losing a few screws. So you have no real authority then? People only follow you because you say so. Loudly. Anyone who has followers has authority. I've been with Chainscrape from the beginning. I mean, I'm practically its founder, and its honest folk know I'm indispensable to its success. Ty a Karjaové. You don't seem to have a high opinion of the magistrate. Well, I refuse to play nice to some fancy-robed parchment pusher when my fellow laborers are being bullied, intimidated, and taken advantage of. How noble of you. Noble, ha! Born with a hammer in hand, I was. Nobody handed me anything or dropped opportunity into my lap. Everything I've achieved, I've done on my own. And where is this hammer now? The burden of leadership forced me to set it aside. The Carja risk nothing while demanding that good Osirum gamble with their lives out there. Someone had to step up and say no more. You said you founded Chainscrape. Somehow I doubt that. Practically founded, I said. I alone saw its potential when it was just a smattering of tents in Barren Light's shadow. I invested in the mine, convinced some friends back home to do the same, and here we are. You could say Chainscrape is what it is, thanks to me. Oh, so you're not just standing around and profiting off everyone else? Not at all. Sure, I make a little return on my investment here and there, but my main priority, as it was from the beginning, is to look after the well-being of these honest, working Osirum. Je tak ukecaná, je to hrozný. Stejně mu jde jenom o svoje blaho. To ne na něm poznat. Where's the whistle? Right in the middle of town. But with the threat out there, I'm not endangering innocent Osirum lives. I'm going to clear out the bristlebacks. And when I'm done, this valley is going to get moving. If that's what it takes. Until then, I'll keep looking after the safety of these good folk. Just be ready to blow the whistle. Dělá, že mu jde o blaho těch lidí a válí si šunky, jako. He's in the tavern. Určitě. Vyžírka. Tak, teď se koukáme na úkoly. Můžeme pokecat s mistrem cvičiště. My jsme se naučili něco. Vedlejší. Pokecat jsou. Jsem pochůzky. Ty pochůzky si dáme. Ještě pokecáme s tím. You wanted to speak to me? Well, you know better than anyone it's a dangerous world out there. And not just against machines. Name's Odirk. This here's my training pit. Best place to practice close combat this side of the Forbidden West. Say, I wonder who'd win in a fight. You, the savior of Meridian, champion of the East, or the enduring, master of the West? Who? The enduring, a legendary Tanakh fighter, the master of masters. I've heard the Tanakh have training pits just like this one. It's how the warriors get so fierce, see? And only the very best from the pits get to train with the Enduring. So, to find the Enduring, I should look for these training pits if I'm ever out that way? You'll have to go far if you do. The Tanakh are split into three clans. Three clans, three capitals, three training pits. My guess is you'd have to beat all of them if you want to train with the Enduring. If the Tanakh don't kill you on sight, that is. But that's a far spark in the wind. As for right now, I also offer challenges to test your fighting skill.
Who would I be fighting exactly? You? Well, I know you're the savior and all, but you have to beat all the others first to challenge me. Rules are rules. We only use dual blades and practice arrows, mind. These drunken fools would run themselves through otherwise. You have to leave everything but your spear and practice arrows at the gate. But I'll look after your gear, not to worry. So, what do you say? Up for some training? Zkusíme trénink. I might be. That's what I like to hear. Tak, cvičiště prověříme schopnosti zblízka proti jiným lidským protivníkům. Když zvládnu ostatní bojovníky, nakonec se utkám s mistrem cvičiště. Asi za to bude nějaká odměna, doufám. Tak výuka, výzva a trénink. Dáme výzvu. Ale to mám ještě zamčený, nemůžu. Asi se musím dostat přes... Výuku známe. Trénink. Zkusíme trénink. Nejdřív možná musím projít tréninkem a potom můžu zkoušet. Ty vole, to úplně se mu to rozrazilo. Tak. Nemůžu si dávat životy. Sorry, friend. Can't win them all. Ty vole. Splň všechny výzvy na cvičiště. No. Potom můžu mít výzvu od mistra pak. Končíme trénink teda. Dáme se ještě jedno. Já ho porazím. No, teď dostal. Dobrý. Byla druhá. Ty vole, mi ubral hrozně. Sorry, friend. Can't win them all. Tak to asi nedám, on je nějaký silnej. Tak to ukončíme. Nevím, jestli půjde dát normální teda. Výzva. Nejde. Výuka. To bych musel projít ten výukový systém. To nevím, jestli chcete dělat. Teprve, když bych se naučil celou tuhle výuku. No, ale ono by se mi to hodilo pak v bojích. Zkusíme, jak to bude. Třeba to bude rychlý. Attacks are fast, but easily blocked. So learn to combine them with other attacks. Tak dáme pokračovat. Teď dáme těžký útok. No, dobro. Attacks break weapon blocks and do more damage. But they're slow, so your opponents might counterattack. Tank them down. Silný útok.
To musím držet. To, co jsem dělal předtím. To je tohle. Power attack smash weapon blocks to really hammer an enemy with damage. But they're slow and leave you vulnerable. So pick your moment. Dobrý. No, zbytek mám zamčený. To ještě asi nemám ty schopnosti, abych to mohl dělat. Tak aspoň tohle. No. Tréninku. Tak zkusíme ještě vyhrát v tom tréninku. Já to ještě jednou zkusím. Budu třeba agresivní. Už mu odpadlo kus toho. Mu to pak začne víc ubírat. Sorry, friend. Can't win them all. Tak na to nemám. Ještě nemám asi ty schopnosti správně. Tak to ukončím. To znamená, že já ještě teď nemám tu schopnost dát ty výzvy. No. Příště. Až je vylepším víc. Tak teď bychom se mohli vydat ulovit nějakého kance. A to tady teda v úkolech si nastavím. To by mělo být jako vedlejší. Nebo pochůzka vlastně. Co jinak, jak to vypadá s naším kolotočem vlastně? Ta Natálka, že jo, vyhrála. A to bych měl ještě zatočit. Abych na to nezapomněl jako minulé, to se taky na to zapomněl. Já se kouknu. Zkontroluju to. Nemůžu najít. Až někde tady dole asi až. Natálka, je to tak. Má 50, tak Natálko, tak kolotoč. Co? Tak. Natálka je členka. A má 50 paskojnů, já ti gratuluju, gratuluji ostatním výhercům. Hned ti to připíšu. Takže jsi měla 1758 plus 50, že jo, jsme řekli, to je hodně. No, takže budeš mít 1808. 1808 budeš mít. Tak, máš to tam. Potřebuji ty kance, já si chci vyrobit větší ten kabelku nějakou brašnu, aby se mi tam vyšlo víc věcí. Zdravím, Pařana, kdo pak to je? Budu hádat.
Luboš, anebo to je, nebo je to druhý pařan. Petr, jo, tak ten mě nenapad, teda Petře. A to jsi byl taky ty. Tady někde bude ta zvěřina. Ne, to byl zase Jakub, teda. Jste se spolčili na mě. Slyším nějaký zvířata tady. Něco ulovíme. Ten kaktus se trát nedá? Nedá. I když je hezký. Tady to je hezký. No se možná můžu ponořit. Toho. Asi jo, já se potopím. A bude nějaká jeskyně. To je pozor na kyslík. Já se musím i nadechnout, to. Nebo se utopím. Dobrý, hele, nadechl jsem se přímo v jeskyni. To je krásný, to je jak Savatara. Skenujeme to, jestli to něco není. Ježiš, jsou pode mnou. Hele, kanec. Hurá. No, potřebuji jich víc, ovšem. Můžu si vzít zpátky ten čip? Asi nemůžu. Zvětří a zaútočí to. Teď s nima bojovat nechci, já jsem tady na lov normální zvěře. Co je tohle? To byl nějaký sloup? Asi jo, už z něho moc nezbylo, tak. Byl vyhlídkový asi. Tak si to utrhl. Bude zase nějaká jeskyně možná. Ježiš. Ten bude bonzovat, to je bonzák tenhle. Ten.
No, už začal bonzovat. Sičá. Tady bude nějaký ohniště, tam si to budu moci sejmnout. Já si to tam uložím. To nejde to. Asi to nějak musíme obsadit nejdřív. Nevím. Sice tu ohniště je, ale... nelze aktivovat. Ježiš, tam... je zase nějaký sičák. Zabijeme nějaký stroj. Scroungers. Moldov said I could find a metal panel in one of their scrap piles. Ježiš, ty roty. Se mám vydat tudy. To. Ale tohle to přidám. Do čtvrtá úroveň, to je dobrý. To si přiděláme, přidělíme nějaký bodíky. Můžu už utratit body dovednosti, už jsem si nějak to... This metal panel should work for Mildiv. Tak to udělám. Just need to hunt for some wild meat. Should be able to find boars around here. Tak se koukneme, co jí tam můžu navolit. Získáváš svůj první bod dovednosti. Body dovednosti se zvyšují po úrovni. Tak. Lovkyně, zálesačka, válečnice, přeživší, zvědkyně, strojmistr. Tak asi lovkyně, ne? Teď jsme na lovu, tak se nám to bude hodit. Útok na dálku se bude hodit s šípama. Zálesačka, jídlo a pasti, válečnice, na blízko. To se taky hodí. Válečnice teda asi. Asi tu válečnice. Nejdřív zasáhnu nepřítele útokem zblízka. Nahromadí se v kopii energie a potom mu budu moci zasadit celnou ránu. Já se to naučím. A ještě můžu něco se naučit. To se můžu naučit. Ještě tam mám dva, které se můžu přidat. To je kombinace útoku zblízka. Třikrát R1 a pak silný R2. To by se hodilo.
Až půjdu na cvičiště, kdybych tam zkusil tyhle fatalitky, tak možná dostanu. Já jsem neuměl nic totiž na tom cvičišti. To se naučím. No a až zkusím ještě se štítem, to prolomí obranu nepřítele. No to by se mi na to taky hodilo. To je dvakrát a R2 a tohle je třikrát a R2 a tohle je dvakrát. Dobrý, tak to jsem se naučil všechno, co tady bylo potřeba. Jaký nový zdroje. Se nebudu dávat. Tak se to zkusíme. 3K, R2, R1, takhle. A to jdu vyzkoušet někam. Tohle. Jednou, dvakrát a tohle. A pak jednou, dvakrát, třikrát a tohle. Jo. Jednou, dvakrát. Takhle, třikrát. Hele, veverky. Daj se sundat. Psali ve verčí, že potřebujeme i něco. Sestřelit ve verku to. Tak se potřebuji nadskenovat, aby zjistili ty ve verky jsou. Ale kanec. Dobrý. Ještě tu veverku z ní taky něco bude. Možná. Možná ne. Ta nebyla označená. Jo, ale je označená žlutě, tak asi půjde. No, sváně, sebereme něco z ní. Jo. Je tam veverčí kost, maso a zvěřina. Jo, jinak můžete na... Sextin vám píše ve skupině na Facebooku. Odkaz máte tady pod videem, jo, na ty pařanské skupiny. Tak Steam a Epic Game Store, tak Sextin tam dává zajímavé hry. A pak se vylosuje výherce, dostane Steam klíč. Tak pokud byste chtěli, teď je tam nějaká RPGčko, myslím český. Že jo, to je. Tak to zkuste, zasoutěžte, třeba vyhrajete. Jsou tam informace o slevách právě na Steamu a na Epiku, jaký jsou a tak. Takže kdo má PC a zajímá se o tohle, tak určitě to uvítá. Já doteď asi byl, jsem v místě toho, získej zvěřinu, 3 z 5, tak dělám to dobře, no, získávám zvěřinu. Ještě jdeme najít. No tady ukazuje, neznáme teritorium Chargerů. Chargerů asi, Charger, co to je. No musíme jít tudy, podle ukazatele. No, jsou ty Chargerové. A veverka, veverka. To bude, ona nám utekla. Hejzu. Slyším kance, nevidím ho. Tady to, ne, jsem slepej. Třeba já nemám munice. Vyrobit čipy. Teď mi utek.
Tady je kanců dost, to je dobrý. I think I have everything I need from Lilith. Good thing too. I can use a decent meal. Je ten poražený kanec. Jsem ho vybral. Looks like they're in some kind of trouble. Co? To je zajímavý tady tyhle, že jo, rostliny. No už mám zásoby všechny, mám je vodný, ale já chci ještě něco pro sebe se chytnout. Abych si vyrobil ty lepší věci. Takže chci mít ještě něco navíc. Ale už se budu vracet. Mě zvětří tohle. Nech mě, nejsem tady. Jsou tam tři, to. Spotted. Hele, už je napadl. Kam šel to? To se zdekoval. Jsem po něm vystřelil a dostal strach normálně. Sarap. Hele, já tě hledal, kámo. Kde jsi? Tady. No. Dobrý. Tak snad budu mít lepší božku. To mám zalezla. Na lavu veverek, to je misevý. Sejmeme tamhle ty. Já si je obejdu. Cauldrons might teach me how to override those things. Teď zjistí, že jim kámoš umřel. Srdeční selhání to bylo, přirozenou cestou umřel. To si nedělejte vzrušo. Co nic nestalo, ne. Ten je asi nebezpečný. Já ho zkusím naskenovat. Hodíme kamínek. Hodíme kamínek. Jsou tam dva. Tam. Se schovám za strom, aby mě nenaskenoval. Budeme házet kamínky tu. Teď je otočenej to.
Někde schovat. Jo. Už jen zmerčil. Už to začne. Jo. Jak to je? Třikrát? Jeden, dva, tři, potom zaútočit. To. Co moc se dostal? To. Fajn. Tak ty to poberu všechno. Truhličky ještě. Tohle asi vybuchuje to. Když se do toho střeje, to boukne. Nebo to dělá kouř. No zkusíme tohle na dálku. Radši budu dát od toho. Nic. Nemocno, že to boukne. Tak to nedělá nic pořádného. Tady je věcí to. Co? Ale puse, pod sebou máš bednu. Ta šašku je zase. Se předvádí na tom streamu, ona. Tak tady je taky bedna. Hele, já slyším, že jsou tady nepřátelé, to má. Aloy! Ty vole. Nevidí mě, nevidí. Počkáme, až se otočí. Dostaneš ráno z milosti, to. Ten šmírák, tenhle ten. Jak to, že jsem mohl nezaseknout? Po šmírákovi. Hele, tam je mýval. To taky potřebujem. Zásah! Z mývala jsou taky dobrý věci. A to jsme tam taky měli napsané, že potřebujeme toho mývala. Momentálně můžete vyhrát Inquisitor. A to je česká hra, že jo, Inquisitor. No, vidíš. Když taky mohu ti odkaz na tu skupinu na Facebooku. Ten Steam Epic Games Store, kde můžou soutěžit. Do chatu. No ty možná nemůžeš psát ty, viď? Hele, odkazy, tak já ti dám funkci moderátora. Jo? Jseš moderátor, tak to tam můžeš dát ten odkaz.
can grab this from my stash later. Tak už se budeme vracet. Myslím si, že mám dost zvěřiny, že mi ještě něco zůstane. Třeba ještě cestou něco tady picnu. Hele, vidím kanečka. Čák. Nezmizí teď. Schová někde. Sáme. Tam spadl, nebo plave. Ne, je tam. Just full, but my pack has room. Tak Sixteen vám poslal do chatu odkaz na tu soutěž. Jo. Ground soaked with acid. Did the bristlebacks do this? Ona je nepozdravila. To je slušnost, když tě pozdraví. Jsem jí vrátil. Tady se to sejvnu. Tady je to aktivní, tam to asi bylo prostě vybydlený, že tam nebyli lidi, bylo to jako vydrancovaný asi, tak to ohniště nešlo použít, no. Bylo neaktivní. Jdeme do té krčmy mu dát. Ať udělá něco pěkného, pečenýho vepříka, že jo, to selátko, to jsou vepři velký, přijde on je, to cacpe, to budeš tlustý. Ah, there you are. I happen to receive another visit from Olven himself. He was pushy, but I stood my ground, and dare I say it, I even got my own back. Yes, I did. I'm listening. When I made his meal, I used 3 pinches of salt. Zítra bude taky stream. Každý den jsou streamy. Dáme Horizona a ještě třeba nějakou novinku. I think I have everything you asked for. Then just as you have inspired me, let us see if I can return the favor. Time to cook. Tak, už se to peče, smaží, vaří. Já budu mít hlad, no.
Věřím, že je to dobrý. Wow. Mildef, that was inspired. Next time you want the best provisions, you know where to find me. And your next order of any dish will be on the house. Thanks. And don't forget to stand up for yourself. Funny you should say that. As it happens, I'm already cooking up my next portion of resistance. Hope to see you again. Dobrý, tak to jsme dokončili, tenhle vedlejší úkol. Za to jsou zkušenosti, to se hodí to. Máme bod dovednosti, můžu si zase někam dát. Tak dávali jsme do válečnice, jsme dali 3, tak ty dáme do lovkyně, a ti na útok na dálku. Zvýší maximální množství soustředění, to se hodí, protože mě to soustředění rychle klesne. U toho luku to funguje, že jak držíte dlouho tu nataženou tetivu a přiblížíte to do toho režimu soustředění, kde to zpomalí, tak čím delší ten režim zpomalení bude, tím to bude pro mě výhodnější. Mám větší šanci v tom čase najít to citlivé místo a trefit to. Dobrý. Ještě by se mohli podívat, možná jídlo se hodí, to vím. A ještě bych se možná podíval do inventáře, protože jsme našli spoustu věcí, jestli něco můžu. Tady to nevidím. Krámy jsem našel. Tady mám tu kyselinovou pás, no, kterou můžu tady dělat tam nepřátelé. Neporušený zub. Jaký rostlinky. No, tam není tak teď bychom se ještě mohli... Nebo co máme teď? Máme jít v poslední polo a teď děláme hlavní úkol. Se nám to zase vrátilo na hlavní. Ale tady koukám, máme ještě něco. Nějaká hra. Zahrajeme si. Neznám pravidla, ale nevím, jak se to hraje. Naučíš mě pravidla? Figurky nemám. Well, aren't you in luck then? I got an extra set, a Tanakh original straight out of the Forbidden West. Sit. I'll run you through it in a hot spark. I'll give you something special if you win it on my boards too. Každý dobrým open world RPGčku je vždycky nějaká hra. Kosky, karty, cokoliv. Bys Kingdom Come, Zaklínač a podobně. Tak tady taky něco takového je. Čekajte, soupeřova se. To bude něco formou kartiček asi. No já jsem ten... No, potvrdíme. All right, let's start off simple. The Tanakh like to say that Machine Strike is a game of pure strategy. We each get a set of pieces. Each piece represents a kind of machine. And each machine is worth a different number of victory points. And to win the game, you'll need to gain 7 victory points by destroying the opponent's machines. It can be tricky remembering the details of every machine, so we use these notes to keep track of them. You see that number on the top right corner? That there is how many victory points you'll get for destroying that machine. Notes also tell you how far a piece can move, how powerful their attacks are, the distance they can strike from, vzdálenost z jednoho políčka. Kolik má zdraví? Okay, that's enough for now. Let's just play.
I'll explain the rest as we go. I own the board, so I get to choose who goes first. Since this is your first time, I'll let you go. Usually you get to choose which pieces to set on the board, but this will do for now. Pick up that machine piece to věřím, your že right, to pak budu mít v té mý encyklopedii. Když tak se to naučím dodatečně, mi to nešlo. And remember, each machine can only move a certain distance. Take a look at your notes if you need a reminder. Můžu o dva, no. Jdeme o jeden. Move that machine forward. It's all part of the learning process. Gotta move that machine forward. Dobře, to chci jako o dva, jo. Easy enough, huh? Now, you get to move two machines each round. Nemůžu omín. Není to jako pěšec. Perfect. There's not much else to do for now, so just end your turn. Takže ukončíme tak, že jsem tady už dokončil. We're forging onwards. Let me move my pieces here. And we're back to you. This time, why don't you try attacking one of my pieces? Try with that machine on your right first. Now move the piece close. When performing an attack, you'll be testing your machine's combat power. A machine's combat power is a combination of the terrain your machine is standing on and its own attack power. This board and your current machine has 2 points of attack power. So in total, your machine's combat power equals 2 points. Já mám dva jeho dva životy. Attacking, takže bych ho mohl porazit. Of attack power. And just like your machine, it's not affected by grassland terrain. So right now, the difference in combat power between the two machines is 2 points. This means your machine can do 2 points of damage to my machine. Did you get all that? Tak jdem na to, dobrý. Já nemůžu zautočit. Teď se to dá i jako natáčet, ten stůl. Knew you were a smart one. Finish up by attacking my machine. Zautočit. Not pulling any punches, huh? Now grab that second machine of yours. No, on už má nulu tam. See how your machine can't move close enough to attack mine? You can make your machine. Try it out. Go ahead. Just sprint over to my machine. Mám do sprintu až na konec, fajn. Downside to sprinting is that your machine can no longer attack. Now some players like to take a risk and overcharge their machine in cases tak like this. Teda. Overcharge, but it will damage your machine's health by 2 points. So use at your own discretion. Let's try doing... Přebijeme ho. That's about it for your turn then. Teď ukončíme tahy. Hraje soupeř. Now, I'll let you in on a neat trick. That machine of yours, the one closest to me, grab a hold of it. Same as in the wilds, machines have both armored points and weak points. You can see a mark blue shows where their armor is thickest. Hit them there and you'll do some damage, but not a lot. Now, red shows the machine's weak points. Ono záleží na těch barvách. Here, let me show you. Z jaké strany jsem ty figury? Aha, ta modrá teda. Rotate that machine so it faces mine. Mám s ním otočit. Now let that machine have it. A teď zaútočit. Off the board she goes, and there's your first victory points.
You don't have 7 of them yet, so tady to je zajímavý, že tou figurou je otáčíte. Mine, but hasn't moved yet. Go ahead and move downwards towards my remaining piece. You've already attacked a machine and moved your piece. But by the look of your machine's health, you'd be sacrificing your piece to defeat mine. But sometimes that can be a good thing. Overcharge your machine to attack mine a second time, and I'll show you what I mean. Takže ho přebijem a zautočíme. A je po něm. Now, because your machine was knocked out at the same time as mine, we both get the victory ne, points. Ne, byl poražen. Good news is, since you're the one attacking, you're going to receive your victory points before I do. Which means you can reach the coveted 7 victory points first. That's why sometimes losing a piece can be the best way to end a game in your favor. Někdy ztráta figury může i tak znamenat výhru. Up to 7 victory points this time. But musíme mít 7 těch bodů, jo. That means you're the winner. Já jsem vyhrál. That wasn't so hard, was it? Just remember to always check. A to se ještě nastuduju teda. You'd be surprised the advantage you can gain over an opponent like that. I know it saved my behind in a game or two. I'll try and remember that. Oh, before I forget, these are all my spare pieces. I want the Savior of Meridian to have them. It's a small set to be sure, but it should be enough to get you in on any strike games you find out there. You might even fancy looking out for them strike carvers. They've got all kinds of unique pieces. A řežb, tyhle ty, co vyřezávají, tak ty by mi mohli nějaký vzácný figury ještě poskytnout. V Kingdom Come zase byly vzácný kosky přece, které jste také mohli využívat. Zajímavý, no. Now, if you feel like playing a real game, I've got plenty of other boards. I could even teach you a few more tricks if you're up for it. Thanks. I'll think about it. Jo, já myslím, že mi to stačilo fakt. Příště zase hru. Ježiš. Tady jsme to měli jednoduchý, že byl terén jenom ta tráva, ale i ten terén se mění. V podstatě je tohle simulace toho boje venku, jo, strategická. To je hezky, že to vývojáři zakomponovali i do hry. Tedy se naučíte jakoby strategicky hrát tohle, tak vám asi půjde dobře i potom ten strategie v tom boji normálním. Že to není jenom taková jako blbost, ale že to má i nějakou přidatnou hodnotu vlastně. To je pěkný. To velice oceňuju teda. Že se s tím dali takovou práci. Come for that beer after all, eh? Kecáme s Petrou. Here, sit down. Get a pint in her hand. Wasn't expecting you to swing by. Since when do I do what's expected? Ha! There's that spark. Fire and spit. Fire and spit. Co to tam je to? Co to pije? That's a blast from the bellows. Won't fix the forge, but at least I can forget about my troubles for a while. Like what? Take your pick. We got bodies to bury from the Bristlebacks, the work stoppage, Olvin grating the gears about his concession decree. Hey! Weapons off the table! Ah, don't listen to me. Nothing a cold brew and knocking some heads together can't fix eventually. Co tě sem přivedlo? I thought you'd be back in Freeheap. Well, after the big battle at Meridian, I went back, but realized it was running smooth. Didn't need me. Heard about the rebuilding out at Baronlight. Figured they could use another hammer. Been scraping by ever since. You could always leave. And go back east? Nah. I ain't one to leave a lit forge. Besides, someone's got to be a squeaky wheel for the workers around here. Ještě se zeptáme.
Nám řekne něco o sobě. So the bristlebacks in the Daunt. Ten už má dost. Where did they come from? That's the thing. No one rightly knows. They just showed up one day, rampaging around the valley like they exploded out of a forge. Lost some good people. But I heard talk of some vanguards trying to take them down. Did they come through here? Stopped by briefly for supplies. Ulvind was none too pleased. Won't be able to crank it to his advantage once the bristlebacks are gone. But how could bristlebacks and the Daunt help Ulvind? Two words. Concession decree. Since no one knows where the bristlebacks came from, Ulvind has taken to blaming the Karja for him. He's hoping to dig up enough old resentments to get a strike going until the concession's signed. This is just his latest attempt. He's been trying to rile up the workers since the day he rolled into town. And people actually believe him? Lots of folks suffered at the hands of the Mad King during the Red Raids. Give him half a reason, they'll blame the Karja for anything. Ah, damn Karja slavers. So about Ulvind. Around here, everything's about Ulvind. How'd he end up in charge? He got here early, like a squirrel smelling a fat nut. He knew rebuilding Barrenlight would need stone and timber. So he jangled purses all over Mainspring, getting investors to front claims on anything in the Daunt that might be worth a damn. Thing is, all the bankers back home know that this is Karja land, and the Sun King can revoke those claims at any time. That's why he's desperate for the magistrate to sign off on a concession decree. No, a dekret? Na to jsme se ještě neptali, že? This concession decree, what is it exactly? And how would it help Ulvind? It's pig diddle, that's what. A writ that would put all Oseram claims in the Daunt under Oseram law, even though they're on Karja land. It would mean that any existing ore, stone, and timber claims couldn't be revoked by the Karja. No more risk, no more hesitation for investors back in the claim to pour in the shards and expand their business. And since Ulvind has a stake in all those claims, it would make him richer than a scrapper in a junk heap. Not to mention Chainscrape would become an Oseram municipality, so he could buy enough votes to call himself an Elderman. He's a sly old badger, I'll give him that. Figures if he keeps up the pressure, eventually the magistrate will sign. No, tak dík za info. Well, I have to be going. Taky další ukecená ženská. Thanks for the drink, Petra. I'm glad I stopped by. Anytime, Flamehair. Asi to tady sejvnu rychle. A vydáme se na tu poslední polohu, který hledáme. Teda. Přes tu kyselinu bych chodit neměl teda. Jo, já jsem se nevylepšil ten vák, že jo, tato se vrátím ještě, teď to tam ale nevylezu, tudy asi, nebo myslíte si, že jo, asi ne, to budu muset zase jít, to jsem zapomněl. Tak já to rychle seběhnu. Myslím si, že na to materiál už mám. Ale brána už je tady otevřená, to je dobře. Tak, kde to bylo to vylepšování? Co to máme tady, hle, brinka? Oh,
know. I can use your insights later on. Je tady trénink. Bych taky pak mohl zkusit. Jestli na to mám. A nejdřív se chce vylepšit tamto. Bo tady nahoře, ne? Tady u toho. Shop looks closed. Yep. Can I still use the workbench? I ain't gonna stop you. I'm okay. No, speciální vybavení, ne, vaky. Tady. Lektvary. Tohle jsem chtěl, touhle co našípí, tady, bobule, tohle jsem chtěl, vakna zdroje, vylepšit. Tak, ještě něco můžu, ještě tu veverku jsem měl, tady. Tohle můžu, bomby, můžu mít víc bomb, pastí a bomb. Tady je ta veverka. A tohle můžu taky vylepšit, tady je ještě kanec. Byl potřeba, tak. No tak jsme si vylepšili tři věci. To se hodí. Tak a teď už by se skutečně mohl vydat dál. Já to teda ještě jednou uložím. Ale já to zkusím. Se mi to už půjde. I was hoping you'd be back. Got something new just for you if you're interested. Na PlayStation 5 se 4K telku je to pecka, vi. To je no. Držte mi palce. Čili třikrát, dvakrát, třikrát a potom tohle. No, dobrý. A teď to zkusíme. Jeden. Jeden, dva, tři, čtyři. Je zraněná teda. Hele. Trošku jsem ho vyamtoval teda. Třikrát, třikrát. Jo. To snad ne. Ty vole. To je vyrovnaný strašně. Už klesl k mým nohám. Better luck next time. Jsem ho dostal jednou. To se furt nelíbilo. To už byl dobrý trénink. A? Výzvy. Prolomení bloku. Výbuch. Prolomení bloku. Zkusíme.
rest, would you? Come on! Yeah. If your opponent keeps blocking, then use a heavy attack or a power attack to break through. Either that or hit them from behind. Dvakrát a R2. Musím. Jednou, dvakrát a teď toho. That didn't do it. Try again. Dobrý, mám to splně. Ne, nepodařilo. Ještě jednou. This should be useful. Now I just need to find Aaron and help him clear the bristlebacks. Come on. If your opponent keeps blocking, then use a heavy attack or a power attack to break through. Either that or hit them from behind. If you keep repeating the same attacks, your enemy will dodge them. Vary your attacks and combinations. Make yourself less predictable. That didn't do it. Try again. Co tam dělám špatně? Asi, že pak to musím ještě prolomit. Využít to. Jo, já tam mám časový limit minutu, to je ono. Já to nestihnu v ty časové výzvě. Tak to zkusíme. Já to musím do minuty stihnout. Repeating the same attacks, your enemy will dodge them. Vary your attacks and combinations. Make yourself less predictable. Come on. If your opponent keeps blocking, then use a heavy attack or a power attack to break through. Either that or hit them from behind. Didn't do it. Try again. Ne, nestihl jsem to v tom časovém, tak na to prdím. Ale už vidíte, že už jako bojovnice už není tak špatná. To jsou výzvy, no. Když zvládnu ty výzvy, tak pak můžu bojovat s tím hlavním šéfem. I've practiced enough. Still got some training to complete, though. Until next time. Tak. Tak teď už se vydám na tu cestu. Kolik máme hodin? Dobrý, ještě aspoň půl hodiny. Ještě by to chtělo chytnout si nějaký zvíře cestovní. By nemusela chodit pěšky.
Bude tady nahoře, to. This whole area is rigged with tripwires. Hey, you! Make it worth your while if you kill these scroungers. That's always something. Tady nějaký zálesák, toho mám zabít. Hold tight! I'll see what I can do. Try luring them into the tripwire. Find a cauldron to learn how to override machines. To je pastička nastražená. Jsem je rozebral. No to je spíš pastička pro ně, pro ty zvířata tam. Robotický. Vidí mě zatím, nemusí mě vidět. Hodíme kamínek to. Tohle kamínek. Kde mám kamínky tady? Jsme odlákali pozornost. Asi já se vezmu ty kamínky. Na něho nalákáme do ty pasti. Může to přeskočit, tu pastičku. Tam se mi to moc nepodařilo. Ty vole. Doufám, že tam je checkpoint. Tak ta pastička se mi nevyplatila. Ten. Dobrý, ale je to uložený tady. Jednou to zkusím. Sváně. Pojď si na mě. Pojď. Ty je blbej. Schovám za tohle. Oni to obejdou, ne? Jemu to neublížilo to. To byl jeden zásah je po mně. Takže to chce jako stealth teda. Zkusíme je potichu. Jak se trefí ta konec tam? A jim to neublíží, tak to. To já to radši deaktivuji. Skoro jim nic to nevezme, to. A je také zezadu. Takhle zezadu je to velice účinné. That's the last one. Hello, Red. What a day, what a day. Thank the forge you showed up. Tripwire's handy, but she nuns a young. On byl nahoře chudák a on se bál slíz dolů. I see you're a practiced hunter. Took you less time to kill those scroungers than vanguards to kill one bristleback. So the vanguards came through here? Yeah, just a bit ago. Down that bristleback, headed south. But then those scroungers showed up to carve the carcass, as they do. Then another bristleback ran through. I'm telling you, it's crazy around here. So the vanguard went south? Probably. This whole valley is swarming with them. The vanguard seemed dead set on getting rid of them. I see. Hold on there, Red. If you're gonna go chasing across the Daunt, you're gonna want a tripcaster. Not just any tripcaster. One of my make, free of charge. Workmanship looks solid enough. Yep, been tweaking the design since I left Chainscrape. Díky. More room to tinker out here and. Teď to budu moci tady. Well, accidents. Dělat. Jsem vybavený zase novinkou.
No, já už je musím jít dál. Díky za pokec. Thanks for the tripcaster. Za strunost. Blasting bristlebacks. I think I'll head down to the hunting grounds. Did you know they have a tripcaster trial? Come by later if you want to try it out. Maybe. After I get things under control. So Aaron headed south. I should be able to pick up his tracks with my focus. Something else you needed? No, možná bychom se ho mohli ještě zeptat na ty nehody teda. Did something happen in Chainscrape? Well, like someone. Let me guess. Olvind. Back when I had a place in town, he took a real interest in my wares. Kept pressing for the Olvind discount. I said no, he didn't like that so much. I can't prove it, but that Jeff Bucket set my workshop on fire. Felt it best to put some distance between us after that. Já ve hrách jsem zas nikdy nedával tak často jakoby pokecat úplně o všem možným. Ale tady je to tak pěkně udělaný a dokonce i naanimovaný, že to sedí na pusu a tak, že škoda jako se nevyptat na všechno. Cable car operator told me the bristlebacks just appeared yesterday. Do you know anything about them? How is old Karn? Back in the day, me and him got into all sorts of trouble. There was this one time that... Anything about the bristlebacks? No. Karn said true. Just showed up and ran amok. Lucky for me, I've got you and the Vanguard swooping in time to time to save my backside. Tak, díky. Teď už opravdu půjdu. Yeah, I'll ramble all day if you let me. Carry on. Tak strunostříl. Co můžeme vyzkoušet? Někde to nainstalujeme. Tak kdybych chtěl použít strunostříl... Klasické šípy, kyselinové, bomby, nástražné dráty. To bude přes ten strunostříl. Jo, to je ono. A to uděláme teda jednu strunu tady. Tu druhou dáme sem. Oblíží mě to, když to projdu. To bylo taky. Takže si musím na to dávat pozor. No a to se dá pak vylepšovat, že jo, teď tím to skoro nic neubere to. No a můžu to pak zase zrušit, když budu chtít, tak zase rozeberu to. Ježiš, já nemám ten luk správný. Mě utek. Tady někde mají být ty stopy. Já si dám asi to speciální vidění. Něco nezahlíme. Stash.
Asi mám jít nahoru, hele. Já se jdu po tom žebříku nahoru. To bude asi správný. Tady. Tady je nějaká stopa. Jo, já už je vidím ty stopy, je to fialový. A tady ho vidíme. Tudy šel. Takže půjdeme po těch stopách. Ale já se teda utrhnu keříček. Jsou poražení stroje. Překvapivě ještě nějaký materiál v sobě mají. Jsou nějaký spálený, ne? Jsi použil na ně oheň. Tyčel nahoru. Jsou tady nějaký stroje nebezpečí? Ta hudba se mi nelíbí. Bude někde nahoře. Sounds like someone's putting up a fight. Jo. His bristlebacks are everywhere. Another one down. Now this. This is what I was forged for. No ledgers to fill. No boring mid-afternoon patrols. Just a hammer. Just a fight. Aloy? Erend! To je jak bík, tělo. Robotické, jo. Stay where you are. I'll handle the rest. To budu muset sundat. Já ho naskenuju. No, má tam nějaký slabiny. Hele, tohle možná to. Tak to na ně spadne. Jemu to neublížilo to. It should trigger a chain reaction if I hit them with acid arrows. Yeah, turn it to scrap.
Nemůžu skočit na něj. Tak, hele. Díky Pařané za odběr. Díky Pařané. A to byl dobrý výpadek z vejšky. Co se zase? Tyma, já nemám munici. Vylezeš to. Pastičky bych jim mohl tady udělat. Fajn. Tak, pojďte si ke mně, tyvo. To tady masivice udělalo, tyvo. A mě to udělalo. Potřebuji šípy si vyrobit. Tak, vyrobil jsem si šípy. Před sebou ale háže. Nervák, teď je rozuřený. Tenhle se taky nasral, koukám. Když se naserou, tak jsou ještě horší, tě. Potřeba, aby se sklidnili, tyhle. Merčil mě, asi jo. Kdo se před ním schoval třeba? Už nemám moc životu, ale... Ty vole. Tamhle to chce třeba do toho zeleného. Jaký malej to má. To jsem se naplnil nějaký životy. Já to zpomalím. Tady potřebuji do toho. Teď jsem se trefil. Dobře. Tak ještě tohle to. Zapíchni mu to tam. Dobrý. A to je asi všechno. Tak já si to tady pozbírám. No měl bych to hrát na těžkou obtížnost, jestli se mi to zase automaticky nesnížilo, jakože ne. Tak já jsem si to nesnížoval, myslím si, že to hraju furt. Těžká, obtížnost těžká mám. Tak to jde. I can refill my pouch with these later. Cívku mám v inventáři, tak nějakou.
Tak ještě něco, co jsem nevybral. Se s tím pokecáme už. Tady asi něco mi svítí. A to bude. Hele, tohle je dobrý, teda ten zeleno lesk. To je dobrá věc. Tak já jdu s tím pokecat. Caught me at my best, as usual. Well, you did the hard part. I just took care of the stragglers. How bad is it? Who needs ribs, huh? Oh, I'm good. Huh. Okay, well, I know you didn't come all the way to the Daunt just to watch me get wrecked. So what's the story? I need the embassy to happen, so I can head west. Erend, what I did at the Spire, what we did, it didn't end the threat. It just slowed it down. There's still more to do. Really? Well, that's great. I mean, yeah, not the threat's not over part. That's not so great. But hey, whatever you're up against, your spear, my hammer, just like old times. Oh. Erend, I need the embassy now. I can't wait for you to heal. Couple of days rest, if that. Actually, even if you weren't hurt, what I have to do, it's better if I do it alone. Alone? Oh, that figures. Erend! I hate to interrupt the romance, but I'm pretty banged up here. Don't blow your blaze, I'm coming! Oh, this just keeps getting better. Listen, I'll go to Baron Light, get patched up. If you want this embassy to happen, we're gonna need this Sun Priest, Studius Wadis. Oh, I know him. I'll clear the Valley of Bristlebacks, then send Wadis to Baron Light. I'll catch up with you there. Well, I guess that's sort of like a goodbye. I'm sorry? You? Sorry? Yeah, that'd be a first. Where is this coming from? Hey, just, you know, forget it, yeah. Oh, it's nothing. It sounds like something. No, asi ho mrzí, že Eloid se vydá pryč. Tak je takový mrzutej. Že vždycky bere roha. Že se nerozloučí. No. A jemu to láme srdce asi. Tak. Někdo, kdo neměl na vybranou. Sváň srdíčko tam dá. Erend, look. I'm sorry it wasn't easy for you when I left. And I know it's not easy now, but what I've been doing. Life on Earth is in danger. And only I can save it. Your life on Earth? Yeah. Everything dies unless I succeed. Well, then let me help. Oh. You can't. There's no machine to fight, no bad guy to kill. What I've got to do, I can't even explain it. Not even to people I care about. Oh, so much for being useful. Okay. Erend! By the forge. I guess that's my cue. Maybe I should go with you to Baron Light. No. Hey, you're needed elsewhere. Obviously. We'll make it without you. Tak jo, tak se měj. Já se zase vrátím. Tybo, co to? You'll have to handle that one on your own. Tybo, třes. We'll only slow you down. Já vám dám hlasovačku, abyste to ohodnotili.
budeme za chvíli končit. Vykřičník od té mezera číslo 0, 1, 2 nebo 3, 0 je nejmín, 3 je nejvíc, jo. Už odpadáte, koukám na tom streamu. Posílám pravidla, kdo to nezná. Tak. A teď ještě máme i ke zdroji těch explozí, které jsme teď slyšeli. Tohle se sundám. Dobrý, pátá úroveň. Dva body dovedností. Maximální zdraví se mi asi zvedlo. No. Se hodí, tak já si to asi rovnou navolím. Tak. Zase mám zvedlou úroveň. Už ani predátor na mě nemá, že jo? Tady máme nějaký ty cívky, kyselina, obrana, zbytka. Psali nějaké cívky. Munice. Nástražné dráty, no. Máme tu novou. Nárameček. Ingot. Dobrý. Koukám, co mi tam novýho přibylo. Dovednostech můžu přidat. Zálesačka zvyšuje účinnost sídla a pastí. No ty pastě moc jako účinek nemají zatím. No ten strunostřídl tím skoro nic neubral. Když budete hodně investovat do zálesačky, tak jim to pak ubere. Dost. Tak to bych asi taky měl. I to jídlo a tak. No. Přeživší. Účinnost léčení, já to se hodně. Lektvary. Já je teda nepiju zatím, já používám jenom takový ty rychlo. Ale léčení a lektvary, takže léčení používám. Tak to bych dal. Léčivé bobule budou léčit účinněji a rychleji. A to já používám. Hele, pardone, to já si teď dám. Tak, naučit se tuto dovednost. Dobrý. Zatím stačili. A zvědkyně, viditelnost a hluk snižuje. Bude méně nápadná. Při tom plížení budou mít větší šance. To se taky hodí. Strojmistrně. Že budu ovládání strojů, to zatím nepotřebuji. Tak buď, aby nebyla tak hlučná, anebo ty pasti. Účinnost jídla. Co mi to tam dá? Umisťuj pasti rychleji, tak to mi přijde jako blbost. To zatím nepotřebuji. A zvědkyně. Tichý úder bude způsobovat větší poškození. R1. No to já používám často. Tak to se naučím. No většinou je zabiju na ten jeden úder ze zadu. Ty stroje. Tak teď budu ještě účinnější. Tak to možná sundám i ty větší. Tak dobrý, tak s tímhle jsem velice spokojený. No vyčistit down díky zdroji explozí. Ještě půjdeme podívat k tomu zdroji.
Já mýval to. Žádná munice zase. A to byla... Sundali jsme ho. Udělám si mývalý peněženku z toho. Jsou zase ty bíci, to Corey Fearless mentioned. On tam si má někdo bojuje. To to dělá taky rapo. A je na stěnu. Problém. Do rohu jsem ho střelil. Bolelo ho to. Třeba do ty zelený kyseliny, co tam má, tyhle. On totiž to vypouští jedy nějaký. Právě z toho. Jo. Koukám, že každý z nás má jednoho. Dobrý. Dobrý. Another one down. Ještě ty boje, já se raduju. Máme tady dalšího. Já nemám munici. Třeba teď tě trefil. Zasa.
to snad ne. A to měl plno životů. Looks like the Osram decided to put up a fight. Tak to dáme ještě jednou to. To za čem to střílej. Tyvo, když se nabere předkem, tak je po mně hned. Já musím neustále uskakovat. Jakmile mě nabere předkem, tak můžu mít plně životu a je hned po mně. To je brutální to. Zkusíme použít ty kyselinový, když on má kyselinu. Možná, že to bude mít větší účinek. Takže možná i jo. Ty kyselinovy jsou lepší, ale to musíte vyloženě na určitý typy nepřátel. Už nemám ty kyselinový šipy. A teď už musím obyčejnout. Hlavně, aby mě nenabral předkem. Teď se srazili oba dva spolu, blbci. Možná jim taky ubralo. To je konec světa tohle. Přes ty kyseliny na to opatrně.
potřebuji nejdřív dostat ty slabý tam, který už jsou načatý. Už nemám co si šípit, jo. Ty vole, já střílel na jednoho a sundal mě jiný. Já tohle musím udělat. No, je jich tam hrozně moc teda, tak zkusím postupně nějak, no. Žádná munice. Budeme dráždět jenom jednoho, když vydráždíme jich víc. Půjdou na mě všichni potom. Rozbije teď všechno, ne, tady. Vyskočí sem nahoru, tyvo, vyskočí. To je strašné. To občas zasekne, to. Ne, on je pod ním, to. Kope hrozně. Zase nemám munici. Jsem si ji vyrobil. Dobrý. Zapíchnem to. Another one down. No to byl jeden, ty vole. Ne, přežila to ještě. Se nasra, že jsem mu zabil kámoše, to. To nedivím. Ten kanec, tvo. Máš štěstí, dneska nejsi na řadě. Na programu. Nejsi na programu, zdrhni. Jinak bych ho sundal. Máme tady těžší kalibry. Rozběhne na mě tohle.
Ten je ale hodně nasraný. Tohle já ho nevidím ani. Tak rychle otočil. Co došla munice? Dobrý. One less machine. To byla už jenom jedna mašina. To bylo minule taky a zabila mě to. Poslední mašina to. To je vzrušilo tohle to na těžkou obtížnost. Tohle kde je? Tamhle. To byl prej poslední, jsou dvě ještě. Která to má za pár? Já se musím hlídat prdel. Tahle to má za pár. Dobrý. Another one down. Tak a teď už by to chtělo. To už je snad fakt poslední. Ty vole. Tak to bylo bochlup. To bylo, nemám šípy, ale vyrobil jsem si zase, ještě že sbírám ty, to dřevo furt. No! Je to tam. O jeden stroj míň. Tak to už je snad všechno. Už je ticho. Už je mír na zemi. Ty vole. Já to jdu vysbírat, kde co jsem nesebral. Ty vole. Není konec. Tam je nějakej zaseklej to. Jsem líp. Tak. A je to v bezpečí. Tak se to podařilo. Ještě pokecáme tady s touhle válečnicí. I don't know what a Nora is doing out here, but consider yourself old. Pěkný to bylo. And wait for the vanguard, but one of them bristlebacks charged us. Next thing you know was a full-fledged fracas. Is everyone okay? We lost some good people, but we would have lost the whole quarry without you. Well, at least it's quiet now. Your ears ought to be ringing with a quarry at work.
but Chain Scrape's whistle ain't blowing, so we're stuck picking up the pieces. No, co s tou píšťalou teda? You need the whistle to get back to work? Me and my crew were just little cogs out here. Can't lift a hammer till Owen blows that thing. Because if we work without his say-so, he'll ban us. And my people have been through enough. Owen holds that much power? He's got the money and connections to snuff our fires for good. Almost feels like we stood a better chance with the Bristlebacks. What are you and your crew working on? We're supposed to be working Alvin's claim, digging out stone to show our barren light. But the work stoppage and the Bristlebacks cut us short. Never seen those blasted things in a dawn before. Where in Forge Fire did they come from? I'm not sure. At least not yet. Tak díky za pokec. I need to get going. Stay safe. Thanks to you, that might actually be possible today. Bylo mi potěšením vám pomoct. I think I've cleared out most of the bristlebacks. Chain scraping it back to work now. I'll go give Olvent the good news. Vladis too. Then maybe this embassy can finally happen. Tak. No, z tohle místa budeme pokračovat zítra. Nebo spíš dneska už. Už máme po půlnoci. A ještě nějaký jiný stream dáme, abych nehrál vždycky furt jenom to stejný. Tak tohle byl teda třetí gameplay. Zvuk už fungoval, že jo? Spokojený všichni. Chytali jsme to. No. 5 z vás bylo pro 3. Dostává to maximum. Je to tam. Jsou tam 3. Já vám děkuju. Přeju dobrou noc, hezký víkend. Tak jak se mi hra líbí, no super ten boj proti ním, to je, a to je právě se mi líbí, že vy můžete používat různé druhy taktiky. Že si najdete to svoje, každý to může hrát úplně jinak. Jo, ta hra je hodně komplexní. To je na tomto skvělý. Je to dobrý si vyzkoušet všechno, abyste si našli, co vám bude nejvíc vyhovovat. I ta ofenzivní a obraná fáze může být různá. Jo, tady to je fakt jako strašně hodně. Chcete si to projít tu encyklopedii, co tam je, abyste plně využívali všechny funkce, no. Je to pěkný. Za mě teda jako velký palec nahoru. Tak a... Děkuju bronzovým Tatkinovi, Jakubu Šumovi, Mikalu Portlovi, Tomáše Kantorovi, Lukáše Melecharovi, Luky Niklovi, Veverice Poletučce, Tomášovi Dobřákovi, Flamingovi CZ, Lukášovi Budvarbovi, Pavlovi 1317, Olišu, Jenkins Games, Matyáš Furtík, Honziňák One Gamers, Jan Janko, Krenda 89. Jsou bronzový pařani, díky za podporu. Díky za podporu je Silverum, Stříbrným, Petr Porchus, Jirka CZ, Michal 333, Michal Gajč, Satanášias, Arnie Rimmer, Pavel Kudrna, 2K, Bejčin CZ, Roman Dočekal, François Cibulka, Tereza Kalická, 16 Korps, Jiří Urban, Sam Buldheiser 20, Martin Seidl a Patrik Polívka. To jsou stříbrní členové, díky taky za podporu moc. A děkuju Goldům, Vladimír Lukáš, Daniela Kalická, Marek Schneider a taky Strider CZ, mrkněte na jeho YouTube kanál, dělá cestovní vlogy, Pasago SVK, ten dělá herní web, má a streamy, myslím, nebo hraje. Petr Schiller, YouTube kanál, jeho teta Eva Karlin, tam hraje na kytaru, koukněte. A speciální poděkování patří Followroom, Dany. A nový veřejný odběr Jirka Real. Díky. Dobrou. Zdar se pás.